Fénix Pro Dubbing uvádí Pozemšťan. Ahoj, Johne. Už balíš? Snažím se. Chceš pomoct? Budu rád. Sakra, řekni mi, co tohle má znamenat. Nesnáším loučení. A to je právě důvod pro rozlučkovou party. Dali jsme si záležet, abys věděl. Můžeš se chvilku zdržet, ne? Ochutnat něco z toho, co jsme připravili. Omlouvám se, Harry. Proč tak spěcháš? Na škole jsi skončil před pár dny. Povedeš fakultu ve Stanfordu? Kéžby. Takže, takita, kuřecí křídla, toasty a pivo. Kdyby bylo víc času, mohlo by to být mnohem lepší. Večeře při svíčkách, striptérky. Takitas mám rád. He? Ještě přijede Art, prý zkouší studentku. Po tobě to vezme George? George nebo Trimble, už se děkan rozmyslel? Ještě nevolal. Bože můj, co je tohle? Vypadá to jako Van Gogh. Je to originál, Johne? Ne, kopie. Dostal jsem ho jako dárek. Ale špičková kopie. Ten rukopis. Můžu si ho prohlídnout, Johne? Jistě, prosím. Koukej, stejné plátno jako originál. Podívej, tady je něco napsáno francouzsky. Oh, mému příteli Žaku Bornovi. Kdo to byl? Asi jeho známý. Skvělá dedukce, Sherlocku. No, myslím, že by si ho měl nechat ocenit. Možná někdy. Ale stejně bych ho nikdy neprodal. Tak už dost. Odneste ty věci do kuchyně. Ne, dáme je do koupelny, Johne. Nejde plyn, jen elektrika. Sedněte si, kam se dá. Nábytek odvezou odpoledne. Už je to dávno, co jsem seděl na holé zemi. Měla zvláštní jméno. Je to dobré na záda. Můžem si zacvičit jogu. Tantra jogu rozhodně ano. Takže ty opouštíš starou dobrou školu. Nějak rychle. S pravdou ven, Johne. Máš potíži? Ne. No tak, chceme ti pomoct. Vážím si toho, ale nemám. O to víc bych chtěl vědět, proč to dělá. Kam pojedeš? Nevím. 10 let profesury, pořadí na děkana fakulty a ty nevíš, kam jdeš? Řekněme, že mě tlačí boty. Dělám to často. Ne, jsi příliš mladý na to, co říkáš. Ha, a za 10 let nezestárnu ani o den. Každá žena na fakultě by za to tajemství dala cokoliv. Takže o to jim jde, Edith? Nech toho, Harry. Je, ty to natáhneš? Tyjo. Sakra, co to je? Co lovíš? Jeleny. Jednou medvěda. Lukem a šípy. Většina lidí netrefí jelena ani puškou s optikou. Jelen je chutný. Nejlepší maso. Žije zdravě, jí zdravě. Nádherný. Art. Takže mám u tebe U jako úžasný. Ještě nevím, ale líbilo se mi to. Ahoj, Johne. Lindu znáš z minulého semestru. Ahoj, ahoj. Teď je to moje oběť, vezu ji domů, ale chtěla se s tebou ještě rozloučit. Prý je moc přísný. No, archeologie je těžká a doktor Jenkins je výborný učitel. Velmi diplomatické. Ale pravdivé. Tady máš knížku na cestu. Stíny jeskyní. Zhody mezi pralidmi a námi. Autor Art Jenkins. Publikuj, jinak zhyneš. Raději čtu, než píšu. Děkuji. Ahoj. Oh, přátelé, tohle je Linda, Lindo, a tohle jsou přátelé. Ahoj, Lindo. Tak. A kamže to vyrážíš, Johne? To už jsme probrali. Johna svědí paty. Na to ti doktor napíše mast, Johne. Takže je někde problém.
Ne. Jednou za čas prostě popojedu. Je to osobní. Nic nám do toho není. Je mi líto, že vám víc nenabídnu. Trochu konverzace, někam si sednout a... Už zase mizí? Ještě tohle. Johnny Walker v zeleným! To jsem vůbec netušil, že ho dělají v zeleným, kolik ti platí. Pro přátelé, to nejlepší. Ale už nemám skleničky, mám jenom kelímky. Lepší než pít z lahve. Tak já to začnu. Pojď k tatínkovi, pojď. Tak, šup, šup, pěkně do řady. Dejte sem ty kelímky, jedna pro oslavence. Tak, s dovolením, Marte. Pro mě ne. Já nepiju. Nechci po tobě občanku. Pojď aspoň mezi nás, pojď. Takže, hodně štěstí a dlouhý život našemu váženému kolegovi, Johnu Allmanu. Nechť najde nezasloužený klid, kamkoliv se pohne. Salut. Na zdraví. Na zdraví. To je dobrota. Poslyš, Johnny, je škoda, že odcházíš. Jistě. Fajn. Tak to bychom měli, a co se zbytkem odpoledne? Nějaké téma? Co třeba tohle? Co to je? Rydlo. Papouščí zobák. Skosený hrob. Pravděpodobně raný Magdalénien. Mohu? Jistě. Naprosto přesně. Co to je, rydlo? Nástroj z pazurku, sloužil k opracování dřeva, kosti a hlavně paroží. Z těch se pak vyráběly hroty šípů a oštěpů. Magdalénští to moc nedělali. Takže vzácný kousek. Dobře, a co je magdalénienský? Pozdně kromaňonský, jednoduše řečeno. Je to poslední kultura mladšího paleolitu. Kéž by uměl vyprávět. Co, Art? Hmm? Kde jsi k němu přišel, Johne? Budeš se divit. U vetešníka. Za čtvrtě. To seš klikař. Já kvůli něčemu takovýmu musím kopat. Ukáž. Jo? Možná je to tak dobře. Co? Že jsme sem přišli? Možná. Určitě. O, díky. To my rádi. Mizero. Nemohli jsme tě nechat jen tak odejít. Dík. Co se děje, Johnny? Jsi nejhledanější americký zločinec? Neudáme tě. Jo, ven s tím. Jsme přátelé. Zvědaví přátelé. Nechme toho. Máš tajemství, ale je jasné, že bys nám chtěl něco říct, tak to řekni. No, snad bych... 10, 9, 8, 7... Hej, nech toho. Myslím, že mám vám co říct. Nikdy jsem to neudělal a jsem zvědavý, jak to přijmete. Mohu vám položit hloupou otázku? Johnny, jsme učitelé, na hloupé otázky jsme zvyklí. Helen! Co kdyby nějaký člověk z mladšího paleolitu přežil až do dneška? Co myslíš, tím přežil? Nezemřel? Ano. Jaký by byl? No, znám pár takových. Byl jsi někdy v Ozarks? To není hloupá otázka. Co, pracuješ na science fiction povídce? Možná jo. Jaký by byl? Pěkně sedřený. No, jak titul Artovy knížky napovídá, příliš by se od nás nelišil. Dané, jeskyní muž. Mezi námi a kromaňonci v podstatě není anatomický rozdíl. Krom toho, že jsme vyrostli. Co jsme získali tím, že jsme větší? Lépe vidíš dravce ve vysoké trávě, miláčku. Ve skutečnosti vysocí a štíhlí vyzařují lépe teplo v teplém podnebí. Ale co se týče neandertálců, tak stejně všichni pocházíme z opic. Jde o jeskyního muže, že ano? Podívej, Johnův hypotetický člověk by žil něco kolem 140 století. Zhruba tak. A v každém z nich by se měnil. Za předpokladu průměrné inteligence, a myslíme si, že lidé z mladšího paleolitu byli zhruba stejně inteligentní jako my, jenom toho tolik nevěděli, by se Johnův muž učil zároveň se svou rasou.
Ve skutečnosti, kdyby byl zvídavý, jeho znalosti by byly dnes úžasné. Pokud to skutečně píšeš, ukaž mi to, abys tam neměl nějaké antropologické nepřesnosti. Domluveno. Co ho udrželo naživu? Co říká biolog? Cigarety a zmrzlina. Dobře, dobře, hraju taky. Tak, v termínech science fiction bych řekl dokonalá regenerace buněk těla, především životně důležitých orgánů. Teoreticky je lidské tělo schopno dožít se 190 let. Zabijíme ho pomalou otravou. Mohl udělat dobře něco, co všichni ostatní špatně. Jakože jedli, pili a dýchali vzduch? To, o čem mluvíš, bylo donedávna čisté a zdravé. Prodloužili jsme si životy ve světě, který se k životu moc nehodí. Mohlo by být. Slinivka vymění buňky za den, žaludek za 3 dny, celé tělo za 7 let, ale ten proces časem slábne. Odpad se akumuluje a přivodí ztrátu funkčnosti. Kdyby měl nějakou odchylku v imunitním systému, která by umožňovala detoxikaci a perfektní obnovu, pak ano, mohl by se chátrání vyhnout. To tajemství by nás zajímalo všechny. Chtěli byste žít 14 000 let? No, kdybych zůstal zdrav a nestárl, tak proč ne? Jistě, ta šance učit se. Má někdo hlad? Já. Když nad tím uvažuji, je to možné. Nakonec to není možné. V jednom století to byla magie, v dalším je to věda. Říkali, že Kolumbus je blázen. Koperník, Pasteur. A předtím Aristarchos. Správně. Měl jsem možnost plavit se s Kolumbem, ale asi nejsem ten správný, dobrodružný typ. Věděl jsem, že země je kulatá, ale říkal jsem si, co když přeci jen někde končí a já tam někam spadnu. Teď se rozhlídni, Johnny. My jsme právě spadli. Hádám, že je to nějaký vtip, ale já to nechám. Není co chápat. O čem tady mluvíme? Mluvili jsme o jeskyni muži, který přežil do dneška. A jak jste říkali, byla to obrovská šance učit se. Jakmile jsem se naučil se učit. Ty jsi byl ještě, než jsme přišli? Řekněme, že je to science fiction. Je to na vás. Dobře. Takže velmi starý kromaňonec, žijící do dneška. Co se děje? John právě přiznal, že je mu 14 000 let. Ale Johne, ty vypadáš maximálně tak na 900 let. Tak fajn. Tak dobře, budu tu tvou hru hrát, spějeme k pointě. Každých 10 let, když si lidé všimnou, že nestárnu, stěhuju se. Tak to je velice dobrý, Johne. Až to dopíšeš, chci si to přečíst. Mám pokračovat? Samozřejmě, je to skvělé. Takže ty si myslíš, že seš ten kromaňonec? Tehdy nám tak neříkali, to až ve škole, to je můj odhad. Založený na archeologických datech, mapách, výzkumu, antropologie. Od Mezopotámie mám 4 000 let jasno. Máš před námi velký náskok, co dál? Historii všichni znáte, takže to vezmu ve zkratce. V průběhu toho, co nazývám můj první život, jsem žil asi tak do 35, tak jak mě teď vidíte. Stal jsem se vůdcem své tlupy, pokládali mě za zázrak, vůbec jsem o to nemusel bojovat. Pak se mě začali bát. A nakonec mě vyhnali. Mysleli, že jim kradu život, abych zůstal mladý. Prehistorický mýtus o upírech, moc dobré. Prvních 1000 let je hodně zastřených. A proč si myslíš, že je to 1000? Je to spíš odhad podle toho, na co si vzpomínám. Většina lidí si s bídou vybavuje dětství a ty pamatuješ si 1000 let. Stejně jako ostatní lidé, úspěchy, bolest, traumata zůstanou v hlavě a cestanou ve 3 nebo v 35 a kdykoliv se objeví, znovu to zabolí. Pokračuj. Vždycky mě vyháněli, že jsem zůstával mladý. Tak jsem se naučil, jak se vmísit do nových tlup, které jsem potkával. Taky mi došlo, že musím čas od času zmizet.
Byli jsme na půl nomádi samozřejmě. Přemysťovali jsme se podle podnebí a pohybu zvířat, která jsme lovili. Byla zima. Zjistili jsme, že v nížinách je tepleji. Pozdní doba ledová, tuším. Jaká byla krajina? Hornatá. Obrovské planiny na západě. Západ. To znáš ze školy. Tam, kde slunce zachází. Myslím, že jsem jednou viděl ze strany dnešní Francie, britské ostrovy. Obrovské údolí a za ním vysoké hory. Ve stínu zapadajícího slunce. To bylo předtím, než začaly tát ledovce a moře vytvořilo z té části pevniny ostrov. To se stalo? Ano, na konci pleistocénu. Všechno, co říká, sedí. Sedí. S jakoukoliv dobrou knihou. Uvědomil jsem si to. Jak se můžu učit ze vzpomínek, když nemám vědomosti? Vše je retrospektiva. Mohu jen spojovat vzpomínky se současnými objevy. Jeskyní muži, praštíš mě klackem do hlavy a odtáhneš do ložnice? Raději přivědomí. No tak, Johnny. Johnny, ujasněme si to. Nemluvíš o reinkarnaci. Ty neříkáš, že si pamatuješ, dejme tomu, na 200 samostatných životů, smrti, znovu zrození a tak dále. Jeden život. Jeden. Teda. No, možná to je reinkarnace. Ty se pořád znovu rodíš a učíš a vrací se zpátky a znovu. Jenom se ti nějak povedlo obejít tu výměnu těla. A pointa? Co oceány? Ty jsem viděl až později. A jak jste je rozeznal od jezer? Velké vlny. Něco jiného. Jen se to zpětně domnívám. Napadlo vás, kde se to všechno vzalo? Dívali jsme se na nebe a říkali, tam budou nějací velcí lidé. Ti to všechno stvořili. Nejdřív jsem si říkal, udělal jsi něco špatně. Provinil ses a proto neumíráš. Pak jsem si říkal, že jsem prokletý nebo požehnaný. Pak mě napadlo, že mám možná nějaké poslání. A pořád si to myslíš? Požehnané jsou cesty, páně. Prostě se mi to stalo. Ha, teda. Prosím, jsem to já. Copak? Sandy? Ano? Ano? Máš tu Eleny po letní práci? Jo, promiň. Vzala jsem jí omylem se skripty. Mám to. Máš strach z rodičů? Buď v klidu. Máš trojku? Opatruj se. Na medicíně je její historie k ničemu. Chápu. Děkuji. Omlouvám se. Johnny, prosím, pokračuj. Doufal jsem, že už to skončilo. Ne. Prosím, pokračuj. Je to zajímavé. A hlavně to dává smysl. Jako Heglova logika z absurdních předpokladů. A co ten Van Gogh? Věnoval mi ho. Tehdy jsem se jmenoval Jacques Bourne. Byl jsem farmář. Pasáček vepřů? Ano, rád pracuji rukama. Chodil ke mně malovat, mluvili jsme o uměleckém stvárnění přírody. Turner, Cézanne, Pissarro. No jde o krajiny. Ty ještě neexistovaly, ale líbily by se mu. Určitě. No, já nechápu, proč si nepamatujete, odkud jste. Zeměpis se přece nezměnil, to jsem se učila. V hodinách profesor Hensna. A to je pravda. Kde jsi žila v 5 letech? V Little Rocku. Brávala tě matka do obchodu? Mhm. Kterým směrem? Od tvého domu. To nevím. Jak daleko? Tak 3 bloky. Pamatuješ si z cesty nějaké detaily? Byla tam benzínka a velké pole. Říkali mi, že tam nesmím chodit sama. Když tou cestou dnes půjdeš, bude to stejné? Ne, jistě ne. Bude to jiné, přestavěné. Říká se, že zpátky domů se nevrátíš, protože ten domov už tam není. A představ si to v mém měřítku. Migroval jsem přes nekonečné pláně plné bezpočtu nových věcí. Lesy, pohoří, tundry, kaňony. Má paměť vidí to, co kdysi. Ale mé oči vidí dálnice, městskou zástavbu, Big Macy pod Eiffelovkou. Postupně byl svět větší a větší a pak... Co vše jsem musel zapomenout?
A teď jdeš dál. Už se mluví o tom, že nestárnu. Když to nastane, jdu dál. Budeš potřebovat novou identitu? Novou osobnost na příštích 10 let? Počítáš s tím? Už jsem to párkrát udělala. Někdy i jako svůj syn. Ty jsi taky inženýr. Takže Benův kluk, to byl chlap. Zjednodušuje to problémy s doklady, ale taky mě párkrát zavřeli. Basa v Belgii 1862, na to nezapomenu. Padělání dokumentů. Odkdy jste v Americe? 1890 po Van Goghově smrti s nějakými francouzskými emigranty. Stále v pohybu. Odpověď na každou otázku. Krom jediné. Proč to děláš, Johnny? Náhlý poput. Nebyl to dobrý nápad. Já chtěl jsem se s váma rozloučit jako já sám. Ne za koho mě máte. No, tady už končí legrace. Máš problém. Myslím, že máš velmi vážný problém. Musím naložit ty krabice. Já ti pomůžu. Nemáš nějaký talisman, památku, něco z minulosti, jako tohle třeba? Vetešník. Opravdu. Kdybys ty žil 100 nebo 1000 let, nechal bys si tohle? Proč? Jako memento začátku, i když netušíš, že to nějaké začátky jsou, bylo by to všechno pryč. Ne, žádné památky nemám. Nech si to. Zajímavé. Mohlo si o tom lhát? Nemluvte o mě, až budu pryč. Myslí to vážně? Jestli ano, je mi ho líto. Jak to mohl celý 10 let skrývat? Aspoň nevypadá nebezpečně. Co tam děláš? Hledám mikrofon. Skrytou kameru. Vymýšlí si naprosto absurdní příběhy. Takového neznám, jako by byl jiný. Je to šílený. Tak jo. Jak budeš moc, tak přijeď, jo, co nejdřív. Mám tě ráda, víš to? Jo, vím. Ode dne, co jsem nastoupila. A? Moc mi na tobě záleží. Ale teď už víš, co by ti čekalo. Tak si myslíš, že jsi jeskyní muž? A ty? Mohl bys mě milovat? Nebo už v to nevěříš? Prožil jsem to už mnohokrát. Vážím si tě. A přitahuješ mě. To je vše? Na tom se dá stavět. Pokud je to, co říkám, pravda, jednoho dne ty i děti zestárnete, já ne. A jednoho dne odejdu. Možná. A vrátíš se ke svým románkům? Podstatné je, že já nemůžu slíbit navždy. Jak dlouhé je navždy? A kdo to navždy opravdu má? Naši se rozvedli, než jsem se narodila. A druhé manželství má mě vydrželo, 3 roky. Pak jsou tady nemoci, smrt, nešťastné události. Nikdo neví, jak dlouho to vydrží. Nebo krátce. Miluju tě. Vem si, kolik chceš. Třeba 10 let. Ježíš, au! Proč si to udělal? Zkouška reflexu. Chtěl jsem vidět, jak jsi rychlý. Nemám oči vzadu na hlavě, neslyším ani skákat blechu a nejsem Superman. Jo,
Já mám černý pás v judu. Dej tomu ještě 1000 let. Jo, dobrý. Sakra, ježiši. Nádherná ukázka, Harry. Nech toho, Dané. Mám ještě otázku. Já taky, Johnny. Už jsme skončili prehistorickou část. Pamatuješ si některý z tvých původních jazyků? Trochu, ale něco se příliš nezměnilo. Maloval jste někdy po zdech jeskyně? Znáš malby v Tajaxirui? Jo. Je to práce člověka jménem Žiro. Pěkná práce. Kreslil zvířata, která jsme hodlali ulovit. Jednou po neúspěšném lovu mu náčelník vyrazil zuby, protože jeho kouzlo nefungovalo. Pak mu museli předvykávat jídlo. Myslím, že dostal zánět čelisti. A my ho opustili. Strašné. Neuměli jsme léčit. Tohle je důvod, proč se říká, že vaše znalosti historie jsou neskutečné? Ne, to spíš kvůli tomu, co mám nastudováno. Jeden muž, jedno místo v čase. Můj pohled na svět, o kterém jsem prakticky vůbec nic nevěděl. Mluvme tedy o věcech, které říká, že znáš. Dějinné události. Nepobízej ho. Edith. Dalších pár tisíc let bylo tepleji. Dalších pár tisíc. Ty teď hádáš. Je to příliš vzdálené, Arte. Dobrá, tak pokračuj. Lovili jsme soby, mamuty. Bizony, koně. Jak se měnilo podnebí, stěhovali jste se na sever, napadlo vás. Plodiny také pěstovat, nejenom sbírat. Zvířata chovat, nejenom lovit. Je to správně, vsadím se, že jo. Usazujete se podél řek, lovíte ryby, ptáky, no tak. Johnny, tohle je v každé knize. I v té tvoji. Většina toho je správně. Pak jsem vyrazil na východ. Začal se zajímat o svět. Cestoval jsem hlavně sám. Někdy jsem se ale rád i připojil. Východ. K vycházejícímu slunci. Ano. Věřil jsem, že tam bude tepleji. Pak jsem viděl pobřeží, moře. Pravděpodobně Středozemní moře. Tak někdy začátkem doby bronzové. Sledoval jsem obchodní stezky. Měď, cín. Za pochodu se učil jazyky. Nové mýty. O stvoření. Noví bohové. Tolik. A tak různí. Nakonec jsem přišel na to, že to všechno byly žvásty. 2000 let jsem byl Sumerem. Pak za vlády Chamurapiho, Babyloňanem, velký muž. Potom jsem se plavil jako Féničan. Přesouvat se jako lovec a sběrač bylo snažší. Vesnice, ty to zkomplikovali. A ještě těžší to bylo ve městech, kde žili centralizované autority. Cizinci byli podezřelí. Pořád a pořád jsem se přesouval. Učil jsem se nové triky. Dokonce předstíral i vlastní smrt. A pokračoval na východ. Do Indie. A měl štěstí, že v té době žil Buddha. Velké štěstí. Největší muž mého života. Naučil mě dívat se na svět. Ty jsi studoval u Buddhy? Až do jeho smrti. On věděl, že já jsem jiný. Ale já mu to neřekl. Tohle je fascinující. Skoro bych si přál, aby to bylo pravda. Jasně, ale jestli je to pravda. Proč nám to říkáš? Až odtud odejdeme, budeme to každému říkat na potkání. Ale nikdo vám neuvěří. Povídačka od ohně. Žádný důkaz. I kdybyste mi teď uvěřili. Za měsíc už věřit nebudete. Někteří mě budou mít za psychopata, jiní se budou zlobit, že naletěli. Johnny, někteří se zlobí už teď. No, byl to špatný nápad. Mám vás všechny rád a nechci vám to komplikovat. Tak proč to děláš? Chtěl jsem se rozloučit sám za sebe. Sám za sebe? To jsi udělal, ať už si tím myslel cokoliv. Klid, Edith. Hodnotíme jen jeho prezentaci. Chápu, co tu jde. Ty hraješ hodnýho policajta, Dané, v pořádku. Užij si to, ale celý tohle divadlo je schýza. Měl bych odejít, ale já zůstanu. A víte proč? Protože chci vědět, o čem to je. Já taky. Tak o čem to je, John? Zeptejme se našeho Freuda, právě přijel. Vile!
Arte. Ahoj. Johne, jsem rád, že jsem tě zastihnul. Někdo mi říkal, že odjíždíš. A volal ti a říkal, že jsem zešílel. Jsem rád, že jsi přijel. Nějak se nám to vymklo. Ano, slyšel jsem. Ahoj. Máš hlad? Ani ne, děkuji. Whisky? Johnny Walker zelený. O, to ano. Vás od někud znám, děvenko. Linda Murphy, v úterý máme s vámi hodinu psychologie, doktore Gruber. Aha, takže to berte jako neočekávanou mimoškolní konzultaci. Odpusť mi, Johnny, že jdu na to takhle z hurta. Ale tihle lidé jsou tvým chováním znepokojeni. Ano, tahám z klobouk dinosaury. Škoda, že tu nejsem od začátku. Ano, škoda. Chtěl bych jen na začátek něco říct. Neexistuje žádný způsob, jak by mohl John dokázat svůj příběh. Stejně jako neexistuje způsob, jak mu ho vyvrátit. Nezáleží na tom, jak neuvěřitelný nám připadá, nebo jak moc si myslíme, že jsme vzdělaní. Není jak to vyvrátit. Náš přítel je buď lhář, jeskyní muž, nebo cvok. Tak si říkám, krucinál, proč si ho neposlechnout? Buď přesvědčí on nás a uvěříme, a nebo ho vrátíme zpátky do reality. Uvěřit? Do čí reality? Tak jeskyní muž. Ano, snad Kromaňonec. Ty to nevíš jistě? Ne, jsem si jist. Tedy Kromaňonec. Kdy jsi to uvědomil poprvé? Když byli identifikováni. Když jim antropologové dali jméno, dostal jsem ho i já. Dobře, pokračuj, myslím, že nám máš co říct. Chceš, abych si lehl na pohovku? Jak chceš. Zajímá mě to jako lékaře. To, co popisuješ, je náramně dlouhý život. Byl jsi někdy nemocný? Jistě, jako každý. Vážně nemocný? Ano, občas. A nemoci? Jaké? V době ledové. Možná párkrát zápal plic. Za posledních pár set let. Neštovice. Tyfus. Žlutou zimnici. Přežil jsem Černý mor. Černý mor? To je strašné. Horší, než popisuje historie. Neštovice. Nemáš jizvy? Nezůstávají. Ne, Johnny, ale to není možné. Prosím, berme Johnovu historiku jako hypotézu a nehodnoťme ji. To, že se mu nedělají jizvy, není o nic podivnější než to ostatní. Johnny, ale než odejdeš, mohl by se zastavit u mě v laboratoři? Zařídím pár testů. Nevěřím laboratořím. Mám strach, že tam vlezu a oni mě budou léta jen zkoumat a zkoumat. Nevěříš mi? Myslíš, že bych tě zradil? To neutajíš. Ale takové testy by mohly dokázat, co říkáš. Nechci nic dokazovat. Vyprávíš nám tuhle šílenou historku a je ti jedno, jestli ti věříme. Neměl jsem v to doufat. Nejste tak šílení, jak si myslíte o mě. Amen. Vždycky jsem tě měla ráda. Ho, děkuji. Ale začíná se to měnit. Snad té povídačce nevěříš. Sarkazmus není na místě. Měli bychom zůstat aspoň zdvořilí. Prosím, nerušte. Ráda bych ještě poslouchala. Můžeme jenom pochybovat. Přesně tohle chceš, Johnny? A někde uvnitř se nám směješ? To jistě ne. To, co tu říkáš, naprosto odporuje zdravému rozumu. Jako relativita. Kvantová mechanika a v přírodě existují. Tvůj příběh ale popírá přírodní zákony. Víme tak málo, Dane. Tak málo. Každý z vás má ve svém oboru génia, se kterým nesouhlasí. A kterého by nejradši zaškrtil. Uškrtil bych je všechny. Stačí, když musíme poslouchat Harryho přihlouplé... Děkuji, Edith. Možná až mi bude 110, budu stejně chytrý jako ty. Ty bys nedospěl, ani kdybys tu byl stejně dlouho jako John. No tak vy dva, nechte toho. Jak často máme možnost potkat někoho, kdo říká, že je z pravěku? Jednou mi to stačilo. Edith. Jako člověk s mimořádným intelektem, jistě si hodně studoval. Mám 10 doktorátů, včetně těch vašich. Kromě tvého, Ville. Gulliver v zemi Liliputů. Jsou z rozpětí 170 let. Doktorát z biologie mám z roku 1840. Jsem tedy trochu pozadu. Nejsem schopen udržet krok s nejnovějšími poznatky vědy. Nikdo nemůže. Ani ve svém oboru. Tím ale popíráš mýtus o vševědoucím nesmrtelném. Chápu, co tím myslíš, John. Ať žije člověk, jak dlouho chce, nepředběhne svou dobu. Nemůže vědět víc než nejlepší. Tím chci říct, když ses dozvěděl, že je země kulatá, naučil jsi se to. Chvíli to trvalo. Šlo to pomalu. Nebyla masmédia. Dál
sociální překážky, předsudky, odpor církve. 10 doktorátů, to je působivé. Učil jsi je? Některé. Byl jsem tu dlouho, ale 14 000 let ze mě neudělalo génia. Jenom jsem měl dost času. Čas. Není ho vidět, není ho slyšet, nemůžeme ho měřit v laboratoři. Je to subjektivní pocit bytí. Čím jsme byli před vteřinou, stávání se tím, čím jsme, a postupem k tomu, co budeme ve vteřině následující. Indiáni z kmene Hopi vnímají čas jako planinu, rozprostírající se kolem nás, po které procházíme a posouváme se po ní kousek po kousku. Hodiny měří čas. Ne, hodiny měří jenom sami sebe. Řídí se podle jiných. To je zajímavé, ale co to má společného s Johnem? John právě by mohl být ten, který žije mimo čas, tak jak jej chápe. Tak dobře. Řekněme, že mám v kapse zbraň. Kdybych tě teď střelil, Johne, přežil bys? Jsi nesmrtelný? Ne, nesmrtelný, jen starý. Mohl bych zemřít. A ty bys ve vězení do konce života přemýšlel, koho jsi zabil. Tak jo, můžu? Je to lepší než zbraň. Bile, to bylo trochu moc. O, knihy, doktoráty. Jasně, dozrál jsi, změnil ses. Ale každý má své přirozené sklony. Nebylo by pro tebe lepší, kdybys žil v přírodě? Občas to dělám. Dívám se na hvězdy, přemýšlím. A co jsi o hvězdách myslel, primitiv? Obrovská záhada. Žili tam bohové. Šamani to věděli, vyprávěli. To dělají dodnes. Přál jsi někdy, aby to skončilo? Ne. 14 000 let. Nemoci, války, katastrofy. Všechny si je přežil. Jsi velmi šťastný člověk. Vstupte. John Oldman? Ano. Jsme tady pro ten nábytek. Je váš. Vezměte tohle. Odstěhu se do rohu. Jsou z Charity. Ty jim to daruješ? Všechno? Koupím si jiné. Vždycky cestuješ nelehko? Jedině tak. Poslyš. Hodně jsi mluvil o svém předlouhém životě, Johne. Co si myslíš o smrti? Bojíš se smrti? Kdo ne? A co jsi myslel pro člověk o smrti? Brali jsme to prakticky. Stál, upadl, ležel. Začal smrdět, rozkládat se. Zranění jsme chápali, střeva rozházená kolem. Infekce. Ty byly záhadné. Stárnutí? Největší záhada. A ty jsi věděl, že jsi jiný? Dlouho mi trvalo pochopit, v čem jsem jiný. Srovnat si v hlavě, co se děje kolem mě, s tím, co prožívám sám. Nejdřív jsem si myslel, že jsou divní všichni ostatní. Stárli, umírali, i zvířata. Já ne. A, promiňte, drahá. Žiješ skromně. Měl jsem i hrady, ale na co? Všechno vždycky opouštím. Peníze mám. To ty jsi vymyslel, pyramidovou hru, Johne? Jak člověk stárne, dny, měsíce, roky ubíhají rychleji. Znamená pro tebe rok, nebo třeba století, koloběh života a smrti. Víření. Někoho potkáš, prohodíte pár slov a je pryč. Oni přicházejí a odcházejí, jak velí. Žitný lán rozfoukaný větrem. Neunavuje tě to všechno? Čas od času mě unavuje vidět lidi, jak pořád opakují ty samé chyby. Aha, takže sám sebe vidíš stát mimo lidské společenství. Tak jsem to nemyslel. Ale ano, vidím. Jaké to je pořád žít, když každý, úplně každý, koho si v životě miloval nebo nenáviděl, jako smrti.
Ano, stýská se mi. Často. Pocítil jsi někdy pocit viny, protože jen ty neumíráš? Z čistě psychologického hlediska? Asi ano, ano. A co můžu dělat? Přesně tak. S dovolením. Pánové, pohovku si nechám. Díky. Dámy? Vile? No já. Jen si sedni, máš slabé srdce. Co změnit téma, Vile? Kolem umírání už toho bylo dost. Ale to je druhá strana jeho života, Harry. Velmi mě zajímají jeho pocity. Bylo by snad lepší zeptat se ho na otce. V ordinaci nezačínáš matkou? Ano, ale pravěk byl velmi patriarchální. Spíš by se zpamatoval na svého otce. Pamatuju si nějakou postavu. Starší bratr. Společný otec, vůdce tlupy možná. No, to je normální. Já si těžko pamatuji na toho svého. Cítíš kvůli tomu ve svém životě nějaké prázdné místo? Něco, co by si chtěl zaplnit? Obrazem, skutkem, hlasem? Po tak dlouhém čase už ne. V tvém životě musel být člověk, lidé, o které jsi stál. Lásky. Viděl jsi je stárnout, umírat. Přítel, kolega. Žena. Jistě jsi měl manželky a děti. Odcházel jsem. Musel jsem odejít. Je to největší bigamista v historii světa. Napadlo tě někdy. To jsem měl být já. Možná. Art mi říkal, že někteří lidé se tě dřív báli, že jim kradeš životy. Mohla by to být pravda. Třeba to děláš. Od jak živa existují legendy o takových bytostech, ne úplně lidech, které nevysávají krev, ale přímo životní energii. Proboha, Pile. Třeba bezděčně. Nějakým biologickým nebo mimospislovým způsobem, o němž můžeme jenom spekulovat. Neříkám, že bys něco takového dělal vědomně. Nebo že bys věděl, jak to dělat. Nebo ano? A bylo by něco takového fér? Tak už mi věříš? Jen zkoumám, co jsi řekl. Nic víc. Teď není podstatné, jestli ti věřím nebo nevěřím. My zemřeme, ty budeš žít. Přijdeš mi na pohřeb, Johne? Vile. Tak dost, Vile. John nežádal, aby byl tím, čím je. A my nežádali, aby jsme to museli poslouchat. Ale jestli je to pravda, každý z nás by trochu záviděl. A možná i nenáviděl. Řekl jsi nám to o sobě, Johne. Dovedeš si představit, jak se cítíme? To nedovedu. Ty tedy nezemřeš, Johne. Zatímco my dozajista ano. Nabízí se určitá pochybnost. Nemáš v tom prsty. Díky, pane Oldmane, my jdeme. I já vám děkuji. Možná si upír, Johne. Nějaký neznámý. A teď hrdě stojíš nad hroby, které si dokázal naplnit. To už přeháníš, Vile. Se srdcem, které je tak okoralé, že už necítí vůbec nic. To je to, co děláš. Takový život vedeš. Pak je možná čas, Johne, abych tě zabil. Neblázni, Vile. Nevím, co dělá John, ale určitě se mi nelíbí to, co děláš ty. Dej sem tu pistoli, nebo ti zlomím pracku. Nechovej se jako šéf gangu, Dane. Kam chceš, Johne? Do ramene? Budeme se dívat, jak se hojí? Nebo do hlavy? Co by se stalo, Johne? Musím ještě udělat nějaký papíry. Ale i když to z duše nenávidím, je to lepší než tohle. Vyřešte si to sami. Kriste, pane, co to do něj vjelo? Málem tě zabil, Johne. Víš pořád ještě, co děláš? To není náš Will. Mary včera zemřela. Kdo? Jeho žena měla rakovinu slinivky.
Vile. Omlouvám se, nevěděl jsem o Mary. Chápu, že tě to zasáhlo, odpust mi. Dobře, ale teď bych byl raději chvíli sám. Vile, prosím. Špatný nápad, Arte. Ale no tak, něco se udělat muselo. Já s ním souhlasím. Ale je to náš přítel. Ať se děje, co se děje, je to náš přítel. Jsi si jistý? Proč jsi na něj tak tvrdá, Edith? Když jsi mi zemřel přítel, můžeš dostat v 35 Alzheimer? Možná je mi tak smutno, že nemůžu ani brečet. A možná, že se ho snažím probudit. To moje vyprávění. Zranilo ho to. Bránil se. Ale to o vysávání životní síly? Já nevím, proč to tak je. No. Máme před sebou ještě celé odpoledne. Šarády? No, Johnny. Mám šarádu a je přesně pro tebe. Sandy, pojď sem. No pojď. Tak, dávej pozor. Připraven? Moje první svatba. Ano, výborně, přesně. Vsadím se, že aspoň jeden z nás je tvůj přímý potomek. A já ani neposlal přání k vám. Co vánoční, ale narozeninový. A to vůbec nemluvíme o svíčkách, jak je všechny sfouknout za ty stovky let. No, zkusil jsem to. Možná jsem důvěřivý trouba, ale chci slyšet víc. Já taky. Víc. Ale můžeš přísahat, že nás nehoupeš, že to není tvůj včerejší sen? Tak dál. Johnny, uvědomuješ si, že tohle je vstupenka do polstrované cely? Uvažuji nad tím. Mechanismus umožňující přežití tisíců let. Tak ať ho radši nechytějí. Mohli bychom kolonizovat Mars, expandovat stejně budeme muset. To bych si přál. Na jinou planetu nebo hvězdu. Závidím ti. Měl jste malého dinosaura? Ti žili trochu přede mnou. Alespoň někdo. Určitě bys nám mohl říct spoustu detailů, potvrzujících tvůj příběh. Od Kromaňonců přes Budu až dodnes. Miliony. A ty řekneš, že to mám z knih. Je tu nějak chladno. No, tak pojď sem ke mně. Nabízí se zajímavá otázka, Johnny. Co když jsou tu ještě další, kteří jsou na tom stejně jako... Reprezentující něco, o čem biologie nic netuší. Ti, co bují časem? Možná ano, ale jak by je mohl poznat? Přece nenosí nějakou placku s nápisem. Potkal jsem jednoho kolem roku 16... Kde jsi byl v roce 1292? A kde jsi byla ty přesně před rokem? Kolem roku 1600 jsem potkal jednoho muže. Něco mi říkalo, že je... jako já. Řekl jsem mu to. Aha. Předtím si říkal, že je to dnes poprvé. Zapomněl jsem. Mezera v tvém příběhu. Možná dotek senility. Každopádně řekl ano. Pak jsme jen seděli a dva dny jsme si spolu povídali. Bylo to hodně přesvědčivé, ale nebyli jsme si jisti. Vzájemně jsme si mohli své příběhy potvrdit, ale jak je rozeznat, co je pravda a co ozvěna? Já věděl, že mluvím pravdu, ale říkal jsem si... Co když on to na mě jenom hraje? Učenec, který to všechno zná. Říkal, že jeho pochyby jsou stejné. To je zajímavé. Ani my ti nikdy nedokážeme uvěřit. Ale i když ti uvěříme, ty o tom můžeš pochybovat. Rozešli jsme se s tím, že budeme v kontaktu, což jsme nebyli. A asi o 200 let později jsem ho zahlédl na nádraží v Bruselu. Zmizel mi v davu. Jaká škoda. Myslím, kdyby to byla pravda. Mám další otázku. Co děláš ve volném čase? No, každých 50 let, když si potřebuji odpočinout,
Jedu k jednomu primitivnímu kmeni na Novou Gvineu. Mají mě tam za nesmrtelného boha. Dokonce tam mám i vlastní sochu. Bývá to slavnost. Mám pár fotek, ale už se mi zabalil. Škoda. Tvou zálibu v návštěvách nemitých divochů raději nebudu komentovat. Omyl. Lidé se měli rádi až do středověku, kdy církev prohlásila, že je hřích zbavovat se boží špíny. Takže se lidé zašili do podvlíkaček v říjnu a sundali je až v dubnu. Říkal jsi, že se ti to prostě stalo. Já tomu nevěřím. Kdyby byl tvůj příběh pravda, Bůh by ti to neodpustil. To je zajímavá myšlenka. Jsi věřící, Johne? Co se týče náboženství, ne, nejsem. A byl jsi? Kdysi ano, jo. Jako většina. A někdo věří dál. Věříš Boha? Leblé říká, nepotřebují tuto hypotézu, ale mohl by být. Je všude, jen ho nevidíme. Když teď neví, co s tím, tak se schovává. A co stvoření? Nejsem si jist stvořením. A co tedy? Možná je to jen energie, naplňující nějaké pole. A co původ té energie? Nesvědčí právě tohle o prvotním hybateli? Pak by mě zajímal zdroj té primární existence. Neznámá veličina pro mě nic neznamená. Mystika. Je to velmi stará otázka. Ale neexistuje na ní jiná odpověď než víra. Pokud věříš, odpověď znáš. Potkal jsi někdy někoho z náboženské historie? Biblickou postavu? Dá se říct. Koho? Nechme toho. Ne, jen hezky pokračuj. Další otázku. Ne, pěkně pokračuj. Ne, pokračuj. Zkus na to odpovědět. Můj bože, jsi jedním z nich? Sklouzává to směrem, kterým jsem se nechtěl ubírat. Nechme toho. No tak, Johne, byl jsi ty některou z těch postav? Ano. Z Bible? Ano. Někdo známý? Z Bible snad známe všechny. No tak významný. Myslíte si, že ho znáte, ale je to z části mýtus. Celá Bible je vlastně mýtus a alegorie, možná se základem v historických událostech. Ty jsi byl součástí té historie? Ano. Mojžíš. Mojžíš má původ v asyrské legendě o králi Sargonovi. Ale jsou i starší legendy. Děti putující v košíku po řece, hůl, co se proměnila v hada, vody, co se rozestoupí, aby se otevřela cesta ke svobodě, i seslání zákonů na kamenných nebo dřevěných deskách. Tak jeden z apoštolů? Oni nebyli apoštolové, neučili o víře. Jen Petr rybář učil lidi rybolovu. Jak to víš? Vrstva mýtů je tak ohromná a špatná. Pravda je velmi, velmi prostá. Nový zákon by mohl mít maximálně 100 slov. Tohle odmítám poslouchat, odvezeš mě hry? Ne, chci si to poslechnout. Sedni si, Edith, chováš se, jako bys tomu věřila. Je to rouhání. Jaké rouhání, ještě nic neřekl. Měnit nový zákon je rouhání. Existují tucty nových zákonů. Hebrejský, řecký, latinský, překlad Tyndaleův, překlad krále Jakuba. Všichni ten původní revidují a všechny jsou ty jediné zprávy. Myslím tím nový zákon o 100 slovech. Edith, já ti klidně řeknu desatero o 10 slovech. Nesmíš. Nech toho. Přikázání jsou jen moderní verze mnohem starších zákonů. Chamurapiho zákon. Pravda, ten byl první, že? Já jsem vychován v duchu Tóry. Manželka Koránu. Nejstarší syn je ateista. Druhý je scientolog. Dcera studuje hinduismus. V našem obyváku, Edith, je prostor pro svatou válku. Praktikujeme žít a nechat žít. Posaď se. Jaká je tvá nejoblíbenější verze Bible? Krále Jakuba. Moderní verze největších učenců. Moderní je dobrá. Řekni nám tu svou verzi, Johne. Někdo potkal Budhu a líbilo se mu, co říkal. Vracel se na západ a přemýšlel o tom. Stal se Etruskem, potom příslušníkem Římské říše. Nelíbilo se mu, co z ní vzešlo, stroj na zabíjení.
Napadlo ho ukázat Buddhovo učení lidem v moderní formě. Zkusil to. Sám proti Římu. Řím vyhrál, ostatní je historie. Tedy nejen, přidala se spousta pohádek. Slyšeli jste? On říká, že je Kristus. To ne, ten punc dali Ježíšovi, aby se naplnil proroctví. Co ukřižování? Blokoval bolest, jak se naučil v Indii a Tibetu. Tam se také naučil zpomalit své životní funkce až na hranici detekce. Mysleli, že je mrtvý. Jeho stoupenci ho sněli z kříže a uložili do jeskyně. Jeho stav se normalizoval. Pokusil se odejít nepozorovaně z jeskyně. Jeho ctitelé byli na stráži. Pokusil se to vysvětlit. Byli v extázi. A tak jsem byl vzkříšen. A odešel jsem do střední Evropy, jak nejdál to šlo. To ale nesmíš říkat. Můj bože, proč to děláš? Ukaž zápěstí. Nemám stigmata. Krom toho mě uvázali, ale hřeby a krev na obrazech vypadají líp. Všechny hypotézy o Ježíšovi. Byl to Aziat, černoch, modrooký, blondětý Ariec s hárem jak z reklamy na šampón, dobrotivý mimozemšťan, anebo vůbec neexistoval. A hele, jeskyní muž. Archetyp Krista lze vysledovat i v Krišnovi a Herkulovi. Herkules? Zrozen z Panny, Alkmene. Boží syn Zeus. Jediný splozený. Spasitel, řecky Sóter. Dobrý pastýř, posel míru, přinášející porozumění a božskou moudrost. Zemřel a přidal se ke svému otci na Olympu, 1000 let před Getsemanskou zahradou. Jak můžeš srovnávat pohanskou mytologii se slovem božím? Dost úspěšně bych řekl. Raní křesťanští vůdci odvrhli hebrejské manuskripty a půjčovali si z pohanských zdrojů, kde se co dalo. Uvědomujete si, bezohledně se chováte k mému cítění. Úplně stejně bezohledně jako k Johnovu, Edit. A vždyť tomu sám nemůže věřit. Věříš všemu, co říká Bible, Edit? Ano, ale než začneš oponovat, chápu, že Bible prošla řadou změn, ale Bůh promlouvá skrze člověka, aby promluvil srozumitelněji. Proč to neudělal hned? Jsme nedokonalí, musel se pokusit líp nám to vysvětlit. Takže nás spackal? Proč nás neudělal lepší? Jako takové je Ježíšovo učení vlastně buddhismem s hebrejským přívlastkem. Laskavost, tolerance, bratrství, láska, drsná realita, která říká, že život je takový, jaký je. Právě tady, právě teď. Království boží symbolizující dobro je právě zde, kde má být. To je vklad Buddhu. Tohle jsem učil. Ale mluvící had svedl ženu, aby snědla jablko a jsme na hraní. Máme nebe a peklo, aby církev mohla vládnout skrze strach a hrůzu. Zachraňte naše duše, které jsme nikdy nestratili. My jsme jim pěkně přihráli a oni to kopli do autu. Je rouhání. To je strašné. Kdo jsi ještě byl? Šalamoun? Elvis? Jack Rozparovač? Říká se, že Ježíš i Buddha by plakali, kdyby věděli, co lidstvo udělalo jejich jméno. A pokud existuje nějaký stvořitel, musí si myslet to samé. Když vidím ty rituály, procesy, klečení, poklonkování oplatkům a vínu, říkám si, tohle jsem nechtěl. Vatikánský model, to s Bohem nemá společného nic. Jak říkáš, John, náboženství, od oslavy života k vymítání radosti jako hříchu, Řím z toho udělal operetu. Prostá cesta k dobru je dána nadpřirozeně. Nad přirozenem. Hloupé slovo. Všechno se děje podle zákonů přírody, ať věřím nebo ne. Jako žijící jeskyní muž. Já chvíli jsem jel a přemýšlel jsem. Omlouvám se. A je mi strašná zima. Tak pojď dovnitř. Ale samozřejmě ti nevěřím. Ty potřebuješ pomoc. Každý potřebuje. Ale někteří potřebují víc. O
Od Buddhy až k ukřižování. Buddha i Kristus pro mě vždycky byli mýtem, ale rád bych slyšel víc. Nevadilo by vám, kdybych se trochu natáhnul, už nejsem nejmladší. Takže ty jsi byl Ježíš. Konec konců někdo to být musel, ať už jsi to byl ty nebo někdo jiný. Kdy jsi tomu začal věřit, že jsi Ježíš, čo ne? Kdy ty jsi začal věřit, že jsi psychiatr? Když jsem dostudoval na Harvardu, udělal atestaci a potom postgraduáli. Od té doby mám ten pocit. A jednáš podle něj? Mám soukromou praxi a také vyučuji. Nic zvláštního. Až do té doby, než jsem potkal jeskyního muže, který si myslel, že je Ježíš. Je to neobvyklé? Velmi. Vsadím vlastní hlavu na to, že je stejně při smyslech jako já. Tak proč sakra trvá na tom příběhu? Nějaký důvod mít musí. Pokud to nejsou přeludy. Mohli by být? Je normální jako ty. No tak. Ne. Musel jsi někdy uctívat sám sebe, abys nebyl označen za kacíře. To by teprve bylo něco. Byly doby, kdy křesťanství bylo kacířství. Předstíral jsem i jiné víry. A Johne, co by Ježíš vzkázal dnešním lidem? Těm, co mají problém v něj uvěřit. Věřte tomu, co učil. Bez těch blábolů kolem. Jeho učení nepotřebuje zbožnost. Zbožnost je chyba, je implantovaná. Je pozdě. Venku už je tma. Ještě musím naložit. A já mám to daleko. Pomůžu ti. Johne, ty víš, kam jedeš? Promiň. Neměl jsem se ptát. Díky. Každý duševně nemocný člověk si umí vymyslet neuvěřitelné příběhy, třeba celý nový život. Když si takový člověk myslí, že je Napoleon, tak tomu věří. Jeho vlastní identita je potlačená, uvolní místo přeludům a fikcím. Jestli je tohle Johnův případ, je to velmi vážná porucha. A skvěle promyšlená. Má odpověď na všechno. Třeba chce vytěsnit vzpomínku na otce. A na celou svou minulost. A nahrazuje to touhle iluzi. Říká, že si otce nepamatuje. A proč asi? Říkal jste sám, že je při smyslech. Vážně? Myslíte si, že náš kromaňonec něco bere? Drogy? Ne. Dělávám vyšetření pro oddělení narkotik. Poznám narkomana na 100 honů. Ať je Johnovi cokoliv, tak drogy v tom nejsou. Mohl by jeskyní muž mluvit? Myslíme si, že řeč vznikla asi před 60 tisíci lety. A struktura tehdejší společnosti dává předpoklady, že mohli komunikovat verbálně. Běž do háje. Možná by bylo jednodušší, kdybych byl. Blázen? Ne. Je to fascinující, že? Učit buddhismus na západě. Nedivím se, že neuspěl. Nejsme připraveni. Mluvíš, jako bys mu věřil. Nemožné to přeci není. Chci říct, všechno je možné. Máme možnost volby. Buď se můžeme rozčilovat a pokoušet se příběh roztrhat logikou, anebo se pohodlně opřít a nechat se jim unášet. Můžu s respektem naslouchat, aniž bych musel zaujmout stanovisko. Nebo musím? Bohužel, z pravěku máme málo fakt, takže tam jsme v disputaci slabí. Známe fakta z Bible. Kéžby. Jistě. Třeba chybějící Kristova léta. Předaným křtitelem jakoby neexistoval. Já nevěřím na anděly, neposkvrněné početí a hvězdu na východě, ale záznamy z Ježíšova dětství existují. Dějiny nesnáší vákuum. Vyplňuje ji improvizací, často velmi upřímně míněnou.
Dřív bylo velmi snadné ovlivnit historii. Trochu důvěryhodnosti, trochu pravděpodobnosti a zbytek obstaral čas. No mluvíš, jako bys mu věřil. Podívej se třeba na konspirační teorie kolem atentátu na Kennedyho. Je to jenom pár let a už máme teorie o mafii, CIA, toho už se nikdy nezbavíme. Od padlého vůdce k božství to byl vždy jen krůček. Nemyslím si, že by kdokoliv zbožťoval Kennedyho. Na to jsme příliš kultivovaní. Jsme? Jsme. Ať je to jak chce, jedno proroctví se ti povedlo naplnit, Johne. Které? Přicházíš zpět. Máš rád oheň, Johne? Ano, všude, kde jsem žil, byl krb. Asi je to fixace z dětství. Dává pocit bezpečí. Tam venku jsou dravci. Tohle jsem nezabalil. Může se to hodit. Proč sedmá nebyla by hodnější osudová? Cože? Jsme tady čtyři úplně zmatený vědci. Nevíme si s tebou rady, John. Věděli jste, že Voltaire byl první, koho napadlo, že svět vznikl obrovskou explozí? Nebo že už kdysi Goethe napadlo, že spirální mlhoviny jsou vířící z hluky hvězd? Dnes jim říkáme galaxie. Je zajímavé, jak často jsou vědecké poznatky předznamenány uměleckými díly. Takže Beethoven dělal kromě symfonií i do fyziky? Ten většinou ležel na zemi, u svého beznohého klavíru, obklopen ohrysky od jablek, s lupkami z pomerančů. A teď jsme na zemi, my obklopeni Beethovenem. Kruh se zavřel. Přemýšlel jsi někdy o náboženství? Uvažoval jsi o tom? Úvahy ti nepomůžou. Věříš v něco? V mnoho věcí. Věříš v budoucnost lidstva? Viděl jsem národy přicházet i odcházet. Záleží na vyváženosti prostředí. Udělali jsme v tom chaos. Ještě je čas napravit to. Křesťanství je náboženstvím už 2000 let. A jak dlouho Egypťané uctívali Isis, Sumeřané Ištar? V Indii se toulají posvátné krávy, protože věří, že jsou to reinkarnované duše. Za 1000 let z nich budou bifteky a duše budou veliverka. Ty nejsi Ježíš. Ale Edith. Bude pršet. Ne, nebude. Jak to víš? Necítím déšť. Byl jste... Jak bych to... Medicinman? Několikrát jsem byl šamanem a vléval jsem lidem naději. Takže podle tebe náboženství jen prodává soudný den a naději. Starý zákon nabízí jen strach a pocit viny. Nový zákon je dobrý etický kodex. Ten mi vložili do úst básnici a filozofové chytřejší než jsem já. Ale ten odkaz nikdo nepraktikuje. Církev je postavená na pohádkách. A co jméno Ježíš? To jsi vymyslel? Říkal jsem si John. Skoro vždycky si tak říkám. Jak se začala šířit pověst o zmrtvých vstání, zaměnilo se za hebrejské Jochanan. Bůh je milostivý. Moje přítomnost na zemi byla chápána jako boží důkaz nesmrtelnosti. Odtud potom Bůh je spása, hebrejský Jeshua. A z toho v překladech vzniklo mé jméno. V řečtině jako Jezus. Později v latině i Jezus. A z toho pak vzniklo Ježíš. Byl jsem překvapen těmi proměnami. Tak ty jsi netvrdil, že jsi boží syn. Začalo to jako škola a skončilo jako kostel. Říkal jsem, že jsem měl učitele moudřejšího, než jsem já. Nikdy jsem neřekl, že byl mým otcem. Chtěl jsem předávat to, co znám. Nevydával jsem se za židovského krále. Nechodil jsem po vodě a neoživoval mrtvé. Nikdy jsem nemluvil o božství. Jedině ve smyslu lásky a dobra.
žádní východní mudrcové u jesliček. Léčil jsem východní medicínou, kterou jsem se naučil. Jen to. Mýtus tří králů je svázán i s narozením Budy. Čo, neměl bych jít domů. Políbit svou paní. Ale svým příběhem s nás chytl do pasti. Teď v něco doufáme, v nějaký obrat. Sakra, sám nevím. Máš pro nás další odhalení? Je to jako kdysi. Ty jsi nebyl Ježíš. Zopakuj kázání nahoře. Které? Darbyho? Jakuba? Nový americký standard? Ty znáš všechny. Nikdo ty původní nezná, ani já ne. Jednou jsem mluvil k lidem na nějakém kopci. Nebyly jich zástupy. Ale ty... Biblický Ježíš řekl. Za koho mne pokládáte? Dal jim vybrat. I vy máte volbu. Byl jsi. Budeš mi věřit, když řeknu ano? Vypni to. Prosím. Tohle už zašlo daleko. Příliš daleko. Všichni jsme velmi rozrušeni. Neříkám, že jsi zešílel. Ale to, co říkáš, není pravda. Možné je jediné vysvětlení. Johnny, přišel čas přiznat, že je to mystifikace. Aleš. Nemám pravdu, Johnny. Jestli toho nenecháš, dokud je čas... Budu nucen přiznat, že vyžaduješ zvláštní pozornost. Můžu ti dát na pozorování. Dobře to víš. Tak prosím, důrazně tě žádám. Řekni těmto lidem pravdu. Skonči to divadlo. Skonči, dokud je čas. Prosím. Končíme. Jděte domů. Cože? Byla to hra. Příběh. Nápad. Pane Bože! To snad ne. Jen pohádka? Ale to celé... Proč to celé? Jak si... Johnny, ty jsi nás přinutil přemýšlet o tom, jestli jsi šílenec a byla to jen hra? Řekni mi, jak tě mohla takováhle pitomost napadnout. Aspoň víte, že nejsem blázen. Byl bych radši, kdybys byl. Sami jste mi tu myšlenku vnukli. Vy všichni. Jak to myslíš? Můj falešný pan Gog. Měl jsi to přiznat. Říkala jsi, že nestárnu. Kniha o kromaňoncích. A ty si u pazorku řekl, kéž by mohl mluvit. Jsi zvíře. Dali jste mi impuls. Já ho rozvedl a pustil mezi vás. Přehnal jsem to. Tak přehnal. Podívej se na mě. Byl to váš nápad, biblická postava. Vy jste se ptali, jestli jsem potkal lidi, jako jsem já sám. Vy jste mi dodávali invenci, já rozvinul příběh. Byla to krásná analytická rozcvička. Já hrál vaši hru. A vy zas tu moji. Vodil jsi nás za nos, Johnny. Až do úplného konce. Je to jako ty čínský krabičky. Když je otevřeš, uvnitř je další a další a další. A já měl pocit, jako bych byl v té poslední. Ty zatracený hajzle. Jak jsi to mohl udělat? A já hloupá se o tebe bála. Já vím. Párkrát jsem chtěl hru ukončit, ale byl jsem zvědavý, jestli dokážete příběh vyvrátit nebo ne. A ti báječní spoluhráči. Antropolog, archeolog, biolog, věřící křesťanka. A psycholog.
Dobře, mám dost, vypadnem odtud. Jdeš taky? Tak, pojď. No, Johnny, budeš ten příběh psát? Pokud ano, poslal bych vám kopii. Se mnou nemusíš počítat, jo? Jsi naprosto šílený. A já už tě neznám. Jsem ráda, že jsem tu byla, pane Oldmane. Slovní hříčka, že? Starý muž. Zapadá do příběhu. Lindo! Naschle. Art má z části pravdu. Z které části? Aspoň nemusím zapomenout část toho, co jsem se naučil v biologii. Kterou část? Byla to úžasná myšlenka. Tak bohatá, tak plná možností. Třeba o tom napíše doktor. Možná napíšu. A kdybych potřeboval poradit, pozvu tě na interview do vypolstrovaný cely. Pamatuj si to. No teda. Znělo to věrohodně, ne? Jo, věřili ti, protože museli. Ale já moc dobře vím, že bys nikdy nezneužil něčí důvěru nebo inteligenci. Jak si tam o tobě teď všichni myslí? Základy psychologie? Ne. Ženská intuice. Jsi pohotový lhář, Oldmane. Nebo jak se vlastně skutečně jmenuješ? Věř nebo ne. Ale vždy to znělo jako John. Proč jsi to vzdal? Došlo to moc daleko. Musel jsem to skončit. Měl jsem vědět, že to neunesou. 14 000 let. To jsi musel mít hodně ženských. Spočítáme je? Možná. Tak já beru Edith domů. Sandy? Já zůstanu. Lituješ něčeho z toho, co jsi řekl? Lituji, že jsem to řekl. Dobře. Jako správný křesťan. Ach, John. Udělal jsi strašnou věc, ale jsme rádi, že jsi v pořádku. Hlavně Art, on nesnáší věci, kterým nerozumí. Jseš sadista, Johne. Ale užil jsem si to. Hrál jsi se mnou jako kočka z myší. A taky jsi mě chytil. Zlom vás. Šťastnou cestu. Dík. Jedem? Dobrou noc. Dobrou noc. Já ti nevím. Něco na tom je. Na tobě něco. Čím víc na to myslím, nedostal jsem se na dno té krabičky. Cítím další prostor, hloubku, dotek toho, čemu říkáme realita. Ale ve které, jak bych řekl, je cokoliv možné. Ano. Ne. Už ne. Jedu domů a budu se dívat na Star Trek, abych se zpamatoval. Hodně štěstí, kamkoliv jedeš. A napiš nám. Někdy. Ať víme, jak se ti daří. Napíšu. Takže, Johnny Oldmane, jaká jména si ještě používal? Spousty. John Paleo, podle paleolitu. John Savage. Asi před 60 lety jsem to přehnal. Učil jsem na Harvardu. Jako John Thomas Party. John T. Party. Čajová báň. Chápu. Počkat, jasně. Postn... Před 60 lety. John Party? Ne, nevěřím ti, ty jsi neučil chemii, ty nevěřím ti. Tvá matka se jmenovala Nola. Ne. Ano. Ne.
Ano. Nola. Má matka. Neuvěřím ti. Jak se jmenoval můj pes? Naši ho měli ještě tři, než jsem se narodil. Wuffy. Jmenuji se Gruber. Dlouho se vdal. Říkala, že jsi nás opustil. Musel jsem jít, jo. Teď už víš proč. Nechal jsem vám dost. Je mi zima. Vělík, zmrzlík. To jsme ti řekli už jako malým klukovi. Počkej. Měl jsi plno vout. Ano, tahal jsem za něj. Jistý je pravý. Vydrž. Ho nevolej záchranku. Vile. No tak, synku. Buďte k zastižení, pane Oldmane, kdybychom měli nějaké otázky. Vrátím se na pohřeb. Slečno? Ještě nikdy jsi neviděl zemřít své dospělé dítě. Nikdy. V českém znění Hans, Pedro, Lubas, Daňácka, Merily, Mefy, Martina, Gabriš, Elfy, Beren a Martin. Vedoucí projektu Martin, zvukař Žik, úprava dialogů Gabriš a Daňácka, režie českého dabingu Gabriš. Phoenix Pro Dabing 2014. No!
for